Dobrý den, vítejte v televizním studiu Česká chuťovka. Česká chuťovka je soutěž o dobrý tuzemský potravinářský výrobek. A za 5 let své existence je tak daleko, že má vlastní televizní studio. A jsem rád, že v tomto studiu mohu přivítat aktéry, pořadatele, hodnotitele a také účastníky této soutěže. Hezký den přeju paní inženýrce Slavomíře Vavrinové, kandidátce věd. Dobrý den. Která je ředitelkou výzkumného ústavu potravinářského. Vítám tady také pana inženýra Josefa Slehu, kandidáta věd, jednatele společnosti Simpex Group. Dobrý den. Dobrý den. A také vlastně duchovního otce této soutěže, kterým je inženýr František Kruntorát, jednatel a ředitel společnosti Agral SRO. Dobrý den, Ivan. Dobrý den. Jak vlastně vznikl ten nápad uspořádat tuto českou soutěž českých potravinářských výrobků? Česká chuťovka je fenomén, který reaguje na určitou složitost kvality potravinářských výrobků, které jsou v převážné většině vyráběny velkým a středním potravinářským průmyslem. Důvod toho určitého postesku, proč nám kvalita potravin nevykazuje tak dobrou úroveň, kterou by si spotřebitel zasloužil, je zejména proto, že převaha potravin se prodává v řetězcích a obchodní řetězce jsou vlastně velice chváleny za to, že umí nabídnout našim spotřebitelům v široké škále všechny potraviny. Ale je tam jeden problém ekonomický, že vlastně mají snahu prodat ten výrobek co nejlevněji, aby spotřebitel koupil co nejvíc, a tím pádem ta nízká cena je motivem pro tlak na výrobce, aby vyráběl co nejlevnější výrobky, a nejlevnější výrobek dost často nemá složení takové, které by tu chuť mohlo deklarovat nebo ji prokázat. Tento systém vlastně funguje už řádově takřka 20 let a neustále vlastně vede k tomu, že potravinářské výrobky se ve většině případů poptávají v té nízké cenové hladině a tím pádem s nižší hodnotou z hlediska suroviny. A to jde v ruku v ruce s tím, že ta chuť výrobku dost často trpí. Takže tato nespokojenost byla vlastně důvodem toho, že jste založili tuto soutěž. Jak to bylo s tím prvním nápadem? Ten první nápad, nesmím zapomenout na společnost nebo aktivitu Slow Food, která řádově před 6 lety přišli za mnou, že by rádi pořádali soutěž o dobrý tuzemský potravinářský výrobek. A vlastně já jsem se toho jako vydavatel potravinářských titulů, který má dost blízko ke všem potravinářům, chytil a vlastně vznikla aktivita, ta prvopočáteční se Slow Foodem. Přistoupila k tomu společnost, která organizovala festival Česká chuťovka. A když jsme to celý zamíchali dohromady, sehnali vlastně činovníky, nezávislé odborníky, kteří vlastně se stali hodnotiteli v té soutěži Česká chuťovka, tak jeden z nich, pan doktor Kozák, ředitel státní veterinární správy pražské, říkal, proč by se to jmenovalo jenom soutěž dobrý tuzemský potravinářský výrobek, vždyť Česká chuťovka má úžasnou vypovídající schopnost, no a vznikla soutěž Česká chuťovka, soutěž o dobrý tuzemský potravinářský výrobek. A letos bude 5. ročník. Paní inženýrko, vy jste vlastně takovým odborným garantem, jste ředitelka veřejné výzkumné instituce. Jak se na to díváte jako člen hodnotitelské komise? Česká chuťovka je jedna z několika soutěží, která víceméně uděluje nějaké ocenění, nebo spíš značku. Že máme tady značku Klasa, jsou regionální výrobky. Teďka Česká potravinářská komora, ta uděluje český výrobek, označení, a ta Česká chuťovka, to je označení pro ty naše výrobky, námi oceňované výrobky. My jsme se museli trošičku taky vymezit proti těmto značkám. Každá ta značka, když je udělovaná, tak je udělovaná na základě nějakých kritérií. A my jsme si udělali taková kritéria základní,
že nebudeme, samozřejmě nemůžeme nějakou kvalitu nutriční potlačit, ale že se hlavně budeme zajímat o tu chuť toho výrobku. Čili z toho vzniká i to označení, ale i ten dominantní prvek toho našeho hodnocení, že se zaměřujeme na chuť toho výrobku. A když se říká, že jsme jaksi odborná komise, tak pochopitelně zejména ty takzvaní odborníci v té komisi, když se podíváte na složení té hodnotitelské komise, tak jsou tam zástupci jakoby odborní a taková ta spíš z té jakoby veřejné sféry, tak zejména ty z té odborné mají stejně podprahově pochopitelně takový, že musíme přihlížet na to, jestli je to vybavený ten výrobek i dobrým obalem, správně označením. Pochopitelně nutriční hodnota musí být zachovaná, ale dominantní je ta chuť toho výrobku. Takže nám tam třeba, jako dejme tomu z pohledu nějakých výživářů, nám tam můžou procházet i tak trošku jakoby nezdravé potraviny, nebo neprospívající zdraví, jako jsou, já nevím, bučky, nebo tučnější výrobky, ale jsou chutné a když se ten spotřebitel jednou za čas dá ten buček, který je označený českou chuťovkou, tak ví, že si dává skutečně chutný buček a jednou za čas o to vůbec nezabije, i když samozřejmě doktoři by nám řekli, já šišmarja. Pane Josefe, jaké má česká chuťovka kategorie? A je tady také dětská chuťovka? Tak u těch kategorií, když tak mi možná pomůže pan inženýr Gruntorát, který to má v hlavě už leta takhle jako potravinářský odborník. Je tam těch kategorií celkem 7, nevím, jestli teď si vzpomenu úplně na všechny, jak se přesně jmenují, cereální výrobky, jsou tam nápoje nealkoholické, jsou tam nápoje alkoholické, jsou tam masné výrobky, mléčné výrobky, určitě tam kategorie ostatní výrobky, vážno, ne všechny se vyjdou do některé z těch, co jsem jmenoval, a určitě jsem na nějakou zapomněl. No, cereální výrobky, chleba, pečivo, ale i cukrařina a pečivo jemné, což je taková ta delikatesa cereálních výrobků průmyslově vyráběných, ale máme tam vlastně i výrobce rybích výrobků, anebo i jak zde máme pár příkladů výrobků, které jsou pro rychlou kuchyňskou přípravu anebo pro sport, pro volnou zábavu. Takže my se nevymezujeme žádným omezením. Co to je potravinářský výrobek, je notoricky známo. A až když hodnotíme, tak si zařadíme ty výrobky do příslušných kategorií, tak jak tady pan inženýr Slhář říká. Já možná k těm kategoriím ještě si můžu doplnit, tak na vysvětlenou v podstatě ty kategorie jsou taková pomocná záležitost pro to hodnocení samotné těch potravin. Určitě to nějak neomezuje možnost jakékoliv potraviny, která je na trhu a je česká, vyráběná českým výrobcem, se do té soutěže přihlásit. Ale když se to hodnotí, tak ta hodnotitelská komise samozřejmě postupuje podle těch jednotlivých kategorií už kvůli tomu, že nemůžete míchat asi ty jednotlivé chutě navzájem, takže to by pak asi taky spíš z oborného hlediska vysvětlila paní Čirka Vavrejnová, proč se to takhle podle těch kategorií dělí a jakým způsobem se postupuje až k ty závěrečné kategorii, která tuším jsou ty alkoholické nápoje, že jo, to má taky asi svůj důvod. Já si můžu to doplnit, ano. Já sám jsem členem několika hodnotitelských komisí, třeba pivních speciálů, mlékárenský výrobek roku, celostátní přehlídky síru. Hodnotit 20-30 výrobků ve stejné kategorii, to znamená stejná piva, stejné mléčné výrobky, to je nesmírně náročné, protože po deseti už ta schopnost rozlišit je velmi komplikovaná. My, pokud jde o českou chuťovku, tak ty kategorie využíváme, aby tam bylo srovnání, ale zase paní předsedkyně se svým týmem umí seřadit to hodnocení, to tady nezaznělo zatím číslo, kolik jí hodnotíme, tak v loni bylo kolem
stovky. Loni jsme jich měli asi 120 a v hlavní soutěži a v dětské chuťovce ještě dalších 30. To hodnocení probíhá v jednom dnu a máme snahu to zvládnout, mohu říct, v pracovní době, nebo jak to říct. Takže za 8 hodin těch 120 výrobků, když by to bylo ve stejné kategorii, tak je to nadlidský výkon, ale paní předsedkyně umí se svým týmem, jak už jsem řekl, seřadit ty jednotlivé kategorie za sebou tak, abychom měli vlastně opravné potraviny, což je terminus technicus. Když se hodnotí jeden výrobek, například maso, tak je potřeba ho zajíst a zapít. A my máme vlastně za sebou srovnány tyto výrobky, ty kategorie tak, abychom těch 120 výrobků v ten jeden den uměli ohodnotit. Takže je tam ten odborný nadhled a určitě to také není nějak závislé na komerci a na nějakých reálných značkách. No a není to naše zásluha, mého ústavu nebo našeho ústavu, že se to tam takto řadí, to jsou všeobecné pravidla, obecně užívané pravidla na všech potravinářských soutěžích, že to musí mít nějaký řád, skutečně ta posloupnost podávání těch jednotlivých druhů potravin, to tak prostě je obecně. Dětská chuťovka. Tak to trošku jsem zamluvil možná tu vaši otázku na tu historii soutěže, čili já s tou dětskou chuťovkou se pokusím svést trošičku i tu historii jako takovou. Mám letos pátý ročník, od druhého ročníku tu soutěž organizuje společnost Simpex Group ve spolupráci s vydavatelstvím Agrál a samozřejmě i s partnery, jako je Výzkumný ústav potravinářský Praha, Česká tisková agentura a tak dál. Ten první ročník, druhý ročník, jenom tak pro ilustraci, tam se oceňovalo zhruba 10 výrobků, čili to ještě mohlo proběhnout v muzeu Kampa, což bylo velice důstojné místo samozřejmě pro vyhlášení a bylo to tam moc pěkné, ale ve druhém ročníku už těch výrobků oceněných bylo 33 v České chuťovce a dostávám se k té dětské chuťovce, tam už byly první 4 výrobky v té dětské chuťovce. Takže tam už jsme to museli posunout do většího prostoru, spojili jsme se s Národním zemědělským muzeem a tenhle ten třetí ročník proběhl tam, stejně jako čtvrtý, kde už zase se ty výrobky rozrostly, počet těch výrobků a už i tam to praskalo ve švech. Ta dětská chuťovka vznikla vlastně v roce 2010, byl to nápad dětské tiskové agentury, což jenom pro ilustraci. Doplním, že dětská tisková agentura je známá především tím, že pořádá soutěž Zlatý Amos o nejoblíbenějšího učitele, což je, bych řekl, taková mezi dětmi a i dospělými určitě velmi pozoruhodná soutěž, známá, má vysokou úroveň, už to dělají asi 20 let. Takže oni přišli s nápadem udělat, když už je česká chuťovka, i tu dětskou chuťovku, takže toho jsme se rádi chytili. A v tomto velmi výrazně účinkuje i Střední průmyslová škola potravinářských technologií v Polskalské ulici, v jejím čele je pan ředitel Chmelář, to je také člen hodnotitelské komise, takže ta dětská chuťovka se vlastně jakoby osamostatnila relativně. Je tam dětská porota, čili to nehodnotí už ta porota těch odborníků, je tam v té porotě 5 zástupců dětské tiskové agentury a 5 studentů z prvního ročníku Střední průmyslové školy potravinářských technologií. A samozřejmě my z té větší poroty tam potom přicházíme ten druhý den. Paní inženýrka Vrejnová jim tam vysvětlí tu odbornou stránku věci, paní inženýr Kruntorá samozřejmě taky, oni se toho, ty děti páč se každý rok trošku střídají, tak se musí vždycky znova poučit. Prožívají to velmi, bych řekl, intenzivně, velmi pečlivě se na to soustředí a vážně. Možná se na mě členové hodnotitelské komise České chuťovky nebudou zlobit, když řeknu, že to možná prožívají ještě vážněji než ta velká komise, protože je to pro ně opravdu cosi, kde se mohou jakoby profesionálně projevit a dělají to s naprosto zodpovědností. Takže v tom roce 2010 to byly 4 výrobky, které tu cenu získaly. Ta dětská porota byla nesmírně náročná a je pořád. Ale bylo to asi 11 přihlášených. Loni už se tam přihlásilo 22 výrobků a dětská porota už byla trošičku
nechci říct vstřícnější, ale už nebyla tak strašně přísná asi, že by to dala jenom pár, ale dostala to zhruba polovina asi 11 výrobků, čímž se to dostalo, aniž by to komukoliv kdokoliv předepisoval zhruba do těch relací, tak jako se uděluje značka i u té velké poroty, to znamená, ono to vychází tak, že tu značku zhruba dostává tak asi polovina přihlášených. Jenom možná ještě podotknu, aby zase bylo jasno. Každý výrobce, který přihlásí svůj výrobek, ať už do české chuťovky nebo do dětské chuťovky, tak ví, proč to dělá. Ví, že ten výrobek je skutečně kvalitní a že je chutný. Čili já tvrdím, když někde o tom hovořím, že už samotný to přihlášení se do soutěže znamená velké doporučení pro spotřebitele, aby se po těchto těch výrobcích podívali. Ale jako v každé soutěži, tak samozřejmě ty poroty, jak by to vypadalo, kdyby dali značku všem, tak se snaží nastavit jakási subjektivně objektivní kritéria. Chuť asi není úplně objektivní kritérium, ale v tom množství porotců se to samozřejmě už nějakým způsobem subjektivizuje. Takže se nastaví určitá hranice. A jak říkám, zatím to vychází tak, každý rok, aniž bychom se na tom předem domlouvali, že to zhruba tak polovina těch výrobků skutečně tu značku obdrží. Takže vyčerpávajícím způsobem úplně asi na tohle všechno se odpovědět nedá, ale tak zatím aspoň takhle. Takže dá se říci, že má určitě za ta leta česká chuťovka vzestupnou úroveň. Když se podíváme, kolik teď nám se soutěžilo výrobků a výrobců. Tak vzestupnou úroveň v tomhle tom kvantitativním pojetí nesporně, ono to vychází tak, že každý rok se přihlásí zhruba o 50% výrobků víc, ale samozřejmě i kvalitativně my to pozorujeme, že ty výrobky, které tam přichází, tak je vidět, že ti výrobci tomu věnují opravdu velkou péči a vybírají opravdu. Je pak velmi těžké se rozhodovat a někdy je to takový dost nadlidský úkol. Samozřejmě potravináři odborníci, kteří jsou v té komisi, tak s tím mají zkušenosti z těch jiných soutěží, tak jim to nedělá až takový problém se rozhodnout, komu to dát a komu ne. Mě to rve srdce, když to některý výrobek by neměl dostat, protože já bych to dal absolutně všem. Jo, takže i to se tam potom projevuje, jsou tam někdy i takové komické momenty, ale samozřejmě neubírá to nějak na vážnosti té soutěže. Možná řeknu i k letošku, protože letos ta soutěž při tom pátém jubilejním ročníku získala záštitu předsedy Senátu parlamentu České republiky, pana Milana Štěcha, a my si toho velmi vážíme. Dostali jsme i nabídku, aby se předávání ocenění letos uskutečnilo v Senátu, čili to jsou nádherné prostory v rytířském sále, kde se běžně i třeba ty výrobci za celý život nemusí jinak podívat, tak to dává té značce zase takovou určitý větší lesk. A my už to pozorujeme letos i na těch přihláškách, že už se nám hlásí nejméně, to typujeme o tu polovinu zase výrobku víc, ale možná, že to bude i větší nárůst, protože přece jenom už ta značka dostává se jednak do povědomí a jednak ten pátý ročník, Senát a všechno zájmery, který s tím očekáváme, tak samozřejmě má na to vliv. Jestli dovolíte, paní ředitelko, já bych se vrátil k tomu vašemu příkladu s českým vůčkem. Ono je to někdy zavádějící, ale občas člověk slyší, že co je zdravé, není dobré. A co je dobré, tak je automaticky nezdravé. Já myslím, že to tak vůbec není asi. A že to není tak jednoduché schematicky. No to absolutně není tak jednoduché. A určitě vám o tom spíš poví v druhé části paní profesorka Dostálová. Ale on je to spíš takový slogan, co je zdravé, tak není dobré a obráceně, takže tak úplně jsem to nemyslela, ale každá potravina v sobě má něco, co chutná a co je zdravé, že jo. Takže on i přísun jakéhosi na první pohled tuku nezdravého stejně pro toho člověka něco má, nějaký přínos. Takže to se nedá se to tak bagatelizovat, že prostě co je zdravé, je dobré a obráceně. A výrobky v české chuťovce jsou vyrobené z kvalitních českých surovin. Právě, takže my to tam máme i taková, i když to není přímo dáno, že to musí být z české suroviny, ale to, co nám tam chodí, tak si myslím, že skutečně se nám tam hlásí lidé, kteří vědí, co nám přinášejí a že si dělají naději, že tím, jak to dělají a z čeho to dělají,
takže tu značku můžou získat. Prosím. Já ještě k té kvalitě potravin. Já leta tvrdím, že nejsou zdravé a nezdravé potraviny. A je potřeba přihlížet k tomu, že jsou zdraví a nezdraví jedinci. Takže samozřejmě, pak jsou různé populační skupiny. Jestli dělník dělá v lese a má spotřebu desetinásobnou energetickou než úředník, tak mu nestačí jenom jogurt, který má 0% tuku. Ten potřebuje ten bůček. A pak to je potřeba měřit velice přesně i tím, že i ten spotřebitel, který je nemocný nebo nemůže určitou potravinu jíst, tak to musí vědět a ten výrobce tady o to, aby mu uměl nabídnout. Ale i celý tento problém vysoce energetických výrobků potravinářských, nízkoenergetických, nekoliduje s tím slovem chuť. Čili jsou výrobky chutné a jsou výrobky chutně vyrobené, protože je někdo uměl vyrobit. Samozřejmě existuje určitá nepřímá spojitost, nebo přímá spojitost, trošku sobecňující, co je hodně tučné, tak je obvykle velice chutné. A při relativně vysoké míře obezity našeho národa se to velmi často spojuje jako rovnítko, co je tučné, je nezdravé, ale není to vůbec výživářsky přesné. A navíc to souvisí také, jak říkáte, s životním stylem, s prací, s demografií obyvatelstva a tak dále. Mohli bychom krátce shrnout, co přináší česká chuťovka spotřebitelům, tedy nám, občanům, a co přináší těm přihlášeným? Prosím, paní ředitelko. Tak spotřebitelům by určitě mělo přinášet pořád to, co tady tvrdíme, chutný výrobek a těm výrobcům zase určitou popularitu a zvýšení zájmu o ty jejich výrobky. Takže tady vám to určitě vyprávěli kolegové z firmy Beta, jak velice jim pomohlo při odbytu jejich vyznamenaného vybraného výrobku, jak jim to pomohlo při odbytu tohoto výrobku. Ano, také budou hosty v našem světě. Takže taky vám to asi povědí. To, co jsem říkala na začátku, dneska je tady přehršel těch všelijakých značek. Že? Lidi už si na některé zvykli, na ty klasy, a na tu českou chuťovku si myslím pomalu už taky zvykají. A myslím, že je to hlavně pomoc těm menším a středním výrobcům. A ty tam tady převážně se taky hlásí do té soutěže a že jim to určitě pomůže při tom odbytu. Pánové, v čem je podle nás, nebo podle vás ten přínos? Tak já samozřejmě souhlasím s tím, co říkala paní Žirka Vavrejnová, jenom bych ještě doplnil, že kromě toho bezprostředního obchodního přínosu, tak jsem pozoroval při těch nejméně posledních dvou ročnících, když se potom předávají ocenění a sejdou se tam všichni ti ocenění výrobci, což je opravdu elita těch, kteří umí a chtějí dělat kvalitní, chutnou českou potravinu, tak je tam atmosféra tak úžasně pozitivní a příznivá. Udělá se tam výstava těch výrobků, pozvou se novináři, pozvou se významní hosté. Oni se mají možnost navzájem tam setkat všichni, vyměnit si zkušenosti, pochlubit se s tím. A už i kromě toho obchodního přínosu mimo tenhle ten okruh, tak i ta atmosféra, která se tam vytvořila, tak je taky jakási hodnota navíc. Ti lidé vědí, že někdo umí ocenit, že to není jenom o penězích. Já si myslím, výrobce, který vyrábí chutnou potravinu, to nedělá jenom kvůli penězům. Dnes je teda taková doba, že se všechno převádí na peníze, ale já si myslím, že to i o tom ocenění, o tom poklepání na rameno, o tom říct si, umíš to, dokážeš to a někdo si toho všiml. Čili myslím si, že to je další takový velký přínos. Malinko ještě bych tady možná, jestli se na to budou výrobci dívat, na tenhle ten pořad, tak apeloval i na to, když tu značku získají, tak my chceme opravdu minimální poplatky za tu účast v soutěži. Ona je otevřená všem, tam se můžou hlásit a hlásí se nám tam i obrovští výrobci, hlásí se tam i ti nejmenší výrobci právě proto, že to je finančně velmi přijatelné. Na druhou stranu nemáme žádné dotace zvenčí,
všichni to dělají v podstatě z takového entuziasmu, každého, kdo se té soutěže účastní, tak to evidentně baví, že dělá něco pro dobrou věc. Ale ta značka, když se udělí, tak my pak nemůžeme platit statisícový reklamy v televizi a podobně. Čili je to trošku i na každém výrobci, aby s tou značkou se naučil i sám pracovat. A já tady nebudu uvádět konkrétní příklady, ale mohl bych samozřejmě uvádět konkrétní příklady, kdy i ten výrobce si tu značku nějakým způsobem sám už potom zhodnocuje, dávají na svůj web, na svůj Facebook, dávají na ten výrobek, chlubí se s ní. A jsou ale i tací, kteří tu značku dostanou a jsou třeba zvyklí z jiných soutěží, že tohle to dělá někdo za ně, tak tady bych apeloval na tom, že nejde o to jenom tu značku získat, ale taky ten, kdo dělá ten marketing a tak dál, tak by měl sám v té firmě nějakým způsobem se naučit s tou značkou pracovat, vědět, jak ji dostat k lidem. I my máme svůj Facebook samozřejmě, rádi tam sdílíme informace, nabízíme ten prostor zdarma všem, kteří se soutěže účastní a tu značku i pak získají následně. Ale je to taková vzájemná symbióza, čili nejsou to nějaká oddělená pole, ale výrobce, spotřebitel, organizátoři, jsme všichni na jedné lodi a každý musíme nějakým způsobem k tomu přispět, aby se o těch výrobcích vědělo, že takhle umí dělat takové dobré potraviny. Pane Františku? Já vidím největší přínos v příkladu. A v příkladu těch, kteří chtějí a dělají chutné potravinářské výrobky a tu chuť považuji taky za dost dominantní a vlastně si to mohou i v naší soutěži změřit. A on je to příklad pro ty ostatní, kteří vlastně, myslím výrobce, kteří většinu výrobku vyrábějí tím velmi rutinním způsobem a ta česká chuťovka vlastně připomíná, že je ještě jiná verze. Já u zejména řeznického řemesla dost často vyčítám výrobcům, že museli zapomenout na cechovní hrdost. Ale ono to dost často platí i o jiných oborech potravinářského průmyslu. Takže největší přínos vidím v tom, že je to příklad, který sleduje velice ušlechtilý cíl vyrobit velice chutný potravinářský výrobek a samozřejmě účelově je to služba našim spotřebitelům. A od toho ten potravinářský průmysl je. Děkuji vám všem za návštěvu. Mohl bych ještě jednu věc tady k tomu doplnit, páč mluvilo se tady o spotřebitelích, ale vlastně jsme to zatím brali spíš z pohledu výrobce a z pohledu organizátorů a letos, proto ještě bych rád to doplnil o tuhletu záležitost, se ten kruh, bych tak obrazně řekl, trošku uzavírá právě o ty spotřebitele, protože mezi významné partnery české chuťovky od letošního roku se přiřadil i Spar, česká obchodní společnost. Do letoška tam byl partnerem a je pořád i Coop, ale Spar přišel s takovou novou myšlenkou letos, že všechny oceněné výrobky českou chuťovkou, kteří letos tu značku získají, tak umožní spotřebitelům ve své prodejní síti, aby ty výrobky ochutnali a sami je ohodnotili taky. Takže vlastně opravdu tohle, na to my se moc těšíme, protože ta informace se dostane nejenom formou mediální a vizuální mezi konkrétní spotřebitele zákazníky, ale opravdu i sami budou moci tu senzorickou kontrolu si udělat, které ty výrobky to získaly a že opravdu jsou takto chutné. My se toho nebojíme, až víme, že když někdo tu značku dostane, takže určitě i spotřebitel bude spokojený, ale spotřebitelé si to budou moct ve síti Spar sami vyzkoušet. Já si myslím, že není nad osobní zkušenost a empirie a v tomto případě velmi příjemná. Jsem s vámi zvolen. Děkuji vám všem za návštěvu v televizním studiu České chuťovky a přeji vám hodně chuti k pořádání dalších ročníků. A vám, vážení diváci, děkujeme za vaši pozornost.